Slovenské stavebníctvo stagnuje, optimizmus nevládne ani pri pohľade do budúcnosti. V roku 2024 očakávajú stavebné spoločnosti vyše 1% prepad trhu. Momentálne sú kapacity stavebných spoločností vyťažené na 90%. V nasledujúcom poloroku to bude ešte horšie. Firmy budú mať menej práce a vyťaženosť klesne na 83%. Viac o aktuálnej situácie v stavebnom priemysle nám povie Petr Ondrášek, prevádzkový riaditeľ spoločnosti CEC Research. Dobrý deň, vítajte u nás. Dobrý den. Pán Ondrášek, najskôr to boli ceny stavebných materiálov ako na hojdačke, stále sa menili. Postupne sa však ustálili, potom prišlo zvýšenie úrokových sadzieb na úveroch a s tým prepad cien nehnuteľností. No a na záver tu máme ešte aj problémy v čerpaní eurofondov pri niektorých aj veľkých projektoch. Čo to všetko znamená pre stavebný priemysel? V akej kondícii je aktuálně? Slovenské stavebnictví aktuálně nevzkvétá. Ekonomické podmínky, které jste zmínil vlastně v té otázce, zahrnul jste to velmi pěkně, tak dneska znamenají, že slovenské stavebnictví, tak jak ho vlastně monitorujeme i na základě rozhovorů s více než 217 řediteli stavebních firem a projektových firem, tak odhaduje na příští rok skutečně pokles. Nicméně, když se podíváme do hospodářských výsledků stavebních firm, tak ty uplynulé 2 roky nebyly proto stavebnictví až tak špatné. Stavební firmy mají relativně dobré ekonomické výsledky a jedná se tedy o odhadovaný pokles, nicméně řekl bych pokles ze zvýšin. Takže nebavíme se o nějaké krizi, která tady byla v roce 2008-2009, kdy odcházelo ze stavebnictví velké množství lidí. Dnes stavební firmy se snaží udržet svoje pracovníky, naopak se jim daří poměrně hodně i investovat do jejich navýšení mezd, takže v tomhletom smyslu stavebnictví má přece jenom nějakou naději. Zejména byla teda spojená, a o tom jsme dnes hodně diskutovali na setkání lídrů slovenského stavebnictví, hodně byla spojována ta naděje na příští rok s platností a s účinností nové stavební legislativy, která ovšem teda je v těch posledních týdnech zpochybňována, zda vejde skutečně v účinnost. Stavební firmy, tak jak jsme jim měli možnost měřit ten jejich názor, tak většina firm by samozřejmě stála o to, aby ta legislativa začala platit, protože problém pomalého stavebního povolení je jeden z důvodů, proč ta akcelerace toho oboru tady zatím není větší. Vieme sa možno pozrieť tak detailnejšie na ten stavebný priemysel, a ktorým oblastiam sa darí viac, ktorým oblastiam sa darí menej? Určitě ano. Je tam samozřejmě velký dopad teď na ten sekundární trh stavebnictví, což nejsou ani tak stavební firmy, ale jsou to zejména dodavatelé stavebních materiálů, výrobci stavebních materiálů. Celá řada z nich dneska vlastně byla donucena i k odstávkám výroby, protože některé prvky staveb zejména pro zakládání staveb, ať už jsou to třeba krytiny a další prvky, které jsou důležité právě pro to zakládání staveb, tak mají meziroční propad třeba až okolo 30%. Ale to je běžné, že vlastně u těch stavebních materiálů ty výkyvy jsou vyšší, zatímco u těch stavebních firm, které dneska vlastně ještě fungují na zakázkách, které byly zadány třeba v minulém období, tak tam ty výkyvy nejsou výrazně menší. Ale hovorí sa veľa o pozastavení bytovej výstavby. To je další samozřejmě sektor. Je určitě téma obecně drahých hypoték postihlo samozřejmě chuť investorů. Nicméně u té bytové problematiky tady rozhodně nemůžeme mluvit o tom, že by došlo k nějakému ztrátě té poptávky. Ona je tady velká touha lidí samozřejmě bydlet ve vlastním bydlení. Ale jsou nedostupné. Ale dneska je to, můžeme mluvit vlastně o zmražené poptávce. To znamená, ta poptávka je zmražená dočasně a vědí to dneska ale následkom toho majú firmy vlastne voľné kapacity. Nemôže to byť ale, povedzme, dobrá správa pre tých, ktorí dlho odkladajú realizáciu svojho projektu vlastného individuálneho pre individuálnu výstavbu jednotlivcov. Povedzme, majú projekt na výstavbu novostavby bytu, chcú si zrekonštruovať dom alebo postaviť svoj nový byt. Nemôže to byť možno dobrá správa taká pre takýchto bežných ľudí, ktorí chcú stavať, že tie kapacity sú voľné, vedia sa k ním teraz dostať a možno vedia aj vyjednať lepšiu cenu?
Je to tak. Je to velmi dobrá otázka, protože dneska už vidíte na trhu stavebních materiálů, že se vlastně ten trh ustálil na nové cenové hladině. Dneska už nejsou tam ty výkyvy, tak jak byly v podstatě od začátku letošního roku. Ten trh je poměrně stabilizovaný a dneska už to pochopili i veřejní zadavatelé v druhé polovině vlastně letošního roku, že dokážou vlastně vysoutěžit oproti projektovým cenám, dokáží velmi dobře vysoutěžit stavební firmu. A stavební firmy, tak jak s nimi mluvíme, některé mají zakázky nasmlouvané pouze třeba na 2-3 měsíce dopředu a mají velký zájem dneska účastnit se i v těch tendrech. Je poměrně vysoký počet zájemců, takže ano, ceny stavebních materiálů níž nepůjdou a stavební firmy mají hlad po práci. To znamená, je to skutečně dobrý tip i pro soukromé investory. Tak to bol tip na záver od Petra Ondráška, prevádzkového riaditeľa spoločnosti CC Research. Ďakujem veľmi pekne. Děkuji za pozvání.